kokosolapová olja. Ano? Koho máš radši? Maminku nebo babičku? Nikoho nemám ráda. Chci spát. Promiňte, Jurij Andrejeviči, zapomněla jsem vám to říct. Je z dětského domova. Nemá rodiče. No, to jsem to vyved. Roma by do toho. Promiňte. Ptal ses mě na šikovného chlapíka. Mám takového. Je to dobrý chirurg. Spolehlivý. Téma dizertace je ti blízké. Proč ti ho nabízím? Má moc na spěch. Spěcha. Chtěl by už dělat složité operace. Chtěl by co nejdřív dokončit dizertaci. Všechno rychle, rychle. A u mě se spěchem nepořídí. No, nepořídí. Ani kdyby se po mě někdo ptal, jsem na ambulanci. Viděl jsi? Tak se má jezdit pro ženu. Novou Ladou. A co ty? Pořád na mopedu? No jasně. U nás řidičích mopedů se říká pár minut ostudy a jsi na místě.